Hej, ale že jsem já nedal kolko. Co jsem dal? Nic. Na hovno. Nuše? Bladu. Ne, Pavlo dal. Pavlo. Modrý mi kapal. Nohu. Go. Bravo. To. A traja stojíte pri jednom hráčovi Boha, tak prejde na premen, pome, pome! No! No, pome, pome. Ešte pome, ešte pome. Ruka! No! Doraz. Je tam!